Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je ekonom a energetik, pan Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, dobrý večer a přeji vám, ať se vám ten dnešní pořad líbí. Dobrý večer, budu se těšit. Já se těším už teď. Tak vy jste jeden z účastníků, jeden z řečníků na demonstraci na Letné, která by se měla konat 26. myslím o 14 hodin, že to je psané, tak jestli byste mohl říct, jestli máte dojem nebo povědomí o tom, kdo všechno tam z odborníků vystoupí. Už jsem hovořil s panem Noveským, ten říkal, že tam bude, vy tam určitě budete taky, tak kdo další? Pan Skalický má dojem? Bude tam pan Novotný na vodu, abychom bych řekl, je v širším slova smyslu pokryli, protože ceny vody, které byly za socialismu za koruny, tak teď jsou 100 a více korun za kubík, což je naprosto nenormální, teď ta voda je naše. Ano. Tu nedovážíme, tak co je důvodem, že jo? Ta cena by měla být výrazně nižší, takže jsme přibrali i tu vodu a právě pana Novotného. No. Bude tam také pan Skalický, ten je zase na ty vodní cesty, dopravní cesty, cesty všeho druhu, to znamená i dálnice, i doprava energie, tyto věci, specialista. Samozřejmě tam bude Martin Koller, který se bude vyjadřovat k otázce naší armády, jejímu vyzbrojení. Přišel na to, že vlastně část těch jednotek je působí v zahraničí a je řízená zahraničními vojenskými silami, takže to asi není to pravé a tak dále. Takže pak tam bude pan Bohuš, který je zase specialista na média, a jeho cílem a naším taky je vlastně to, aby v takových veřejnoprávních médiích, jako je Česká televize, dostali slovo i nezávislá média. To znamená, že třeba i my, odborníci, abychom tam určitou část času, třeba hodinu denně, nebo já nevím, jednou za pár dní, abychom tam mohli promluvit k veřejnosti. Je to přece veřejnoprávní televize, tak by tam měly zaznívat názory více směrů a ať si potom posluchači vyberou. Takže asi takhle je to nasměrované. A pak by tam měly být také zástupci právě těch postižených kategorů odběratelů. To znamená, aby tam přednesli, jak je to s fakturami na elektřinu, plyn, a budeme zkoumat, co se s těmito fakturami dá dělat. To je velmi důležité, protože se mi tady ozývají lidi, že v podstatě ještě vůbec nezačali topit, radši tam mrznou, protože mají zálohy 12 000 měsíčně, a přitom jsou to důchodci, kteří by neměli potom najít, to je to něco strašného, co dělají. Nejhorší na tom je, pane Štěpáne, že já se teda domnívám, že tohleto je jenom vina naší vlády, že naše vláda má dostatečné páky na tom, aby mohli ti naši lidé naši vlastní energii energetickou odebírat za ceny, které je nezrujnujou. To je strašné, co se děje. No to máte pravdu, tu otázku té vody, to jsme si řekli, že prostě není normální, aby naší vodu, vodárenskou soustavu a obchod s tou vodou, toto vlastně monopolní odvětví vlastnili zahraniční společnosti. Budeme to muset udělat v Maďarsku, kde jim stanovili regulační podmínky, protože cena vody není regulována na rozdíl od ceny elektřiny a plynu a to je obrovská chyba, tam by se měla zavést také regulace, a ty jejich zisky a příjmy by se měly vícenásobně snížit. To je celkem jasné a nemělo by to být tak složité. Pak je druhá oblast, kterou taky si můžeme velmi snadno vyřešit, to je ta otázka cen elektřiny, je prostě při nejnižších výrobních nákladech, abychom měli nejvyšší ceny elektřiny v Evropě, to je absolutně nenormální, asi znáte takovou tu mapku, kde jsou data z Eurostatu a je tam uvedeno, že právě cena elektřiny za první pololetí 22 proti 21 se zvýšila včera asi o 62% a v mainstreamových médiích tolik kritizované Maďarsko, tam má asi minus 3%
Slovensko taky nějaké 1-2%, Rakousko 1%, Německo 2-3%, nahoru máme 63%. Ano, A dokud. přitom Maďarsko má nedostatek výrobních kapacit. Tady vidíte, co naše vláda dělá. To Ano. je úmysl dostat ty naše ceny na nejvyšší úroveň v Evropě. Elektřiny, plynu, vody, všeho. To To je už má. jasný úmysl, pro kterou používají, bych řekl, vznešeně, tak jak se říká, sofistikovaných nástrojů a metodiky zahraniční poradenské firmy z daňových rájů z Kypru, která nám tady stanovuje ty podmínky regulace a zastropování cen. No a to je, když se bavíme právě o tom zvýšení těch cen, tak proč my pořádáme tuto manifestaci, jak říkáme, abychom neříkali demonstraci. To manifestace, to je právě manifestace za snížení cen energií, že nejsme žádní násilníci a nic, co by z nás kdo chtěl dělat, ani žádní elitáři, jak říkají, skutečně ti naši odborníci pracují ve prospěch odběratelů, ať už jsou to domácnosti nebo průmysl. No a proč je to načasování 26. To je proto, že přesně před 33 lety, v roce 89, přesně na Letné se sešlo skoro milion lidí a demonstrovali, víme za co, v roce 89. Tehdy to byla svoboda, ale pravou příčinou byla také i to, že zkrátka ta ekonomika socialistická byla v koncích. Už to dále nemohlo fungovat. A z tohoto pohledu jsme na tom úplně stejně. To, co dělá naše vláda, už dále nemůže fungovat. A je to tak, že vlastně teď došlo k zastropování cen elektřiny plynu. Část odběratelů už to má, ale pak je, bych řekl, několik set tisíc domácností, podle mě víc než 500 tisíc, kterým končí jejich nízké zafixované ceny k 31.12.22, což znamená, když je to 500-600 tisíc lidí krát 4, tak jsou to třeba 2 miliony lidí a u nich se zvýší u ČEZu, ale i u UPRE a dalších společností cena elektřiny a plynu o 60-70%. Ano, už to psali. A to je právě ten největší nápor a to je právě tito lidé teďka do toho spadnou a to jsou právě ty lidé, kteří by tam 26. neměli chybět a říkáme jim, přineste si sebou ty faktury a ty zálohy a probereme to. Budeme tam dávat, hlasovat, budeme se ptát, komu se zvýšily ceny o tolik a uděláme si obrázek. Doufám, že tam přijde 100 tisíc a více lidí, abychom si teda udělali obrázek o tom, o kolik se skutečně zvýšily ty ceny. Jo? Já si myslím, že to nebude těch 300, 400 korun měsíčně, jak uvádějí média, ale že to budou tisíce, desetisíce, anebo u velkých firm jsou to i miliardy korun za rok, o co se to zvyšuje, ty zálohy. No a takže ten hlavní důvod je, že jelikož toto zvýšení cen pro obyvatelstvo nastane od 1. ledna pro těch 2 miliony lidí řádově, a k tomu 80% firem končí také zastropování cen elektřiny a plynu k 31.12.22 a od ledna 23 budou mít také několikanásobně vyšší ceny, které budou platit za energie, tak můžeme čekat takovou tu obří inflaci, jo, která už nemusí být vůbec těch 15-20%, což je stejně metodicky zkreslená inflace, ta je mnohem vyšší. Ano. Ale ono to může být, jak říkají zahraniční média, že u nás to může být víc než 50 až 80%. Tak to zdražování vidíme skoro každý den. A u těch cen energií pro domácnosti, když to platí od 1. ledna 23, tak už od 1. listopadu 22 dostávají lidé zálohy na ty zvýšené ceny. To znamená, tady je právě několik důvodů, proč to děláme právě takhle na konci listopadu. Jednak to je taková ta reminiscence, taková ta vzpomínka na listopad 89, na to, že jsme ve svým způsobem v úplně stejné situaci zoufalé ekonomické. Takže proto a ta druhá věc, že ještě do konce roku budeme mít víc než měsíc času. A my tady říkáme, když už jsme se bavili o té vodě, že by to mělo být relativně jednoduché, zavést regulaci, když to jde,
tak vláda během několika dní, několika týdnů změní energetický zákon. Dříve na to bylo potřeba půl roku, rok a nešlo to. Najednou to jde za týden, za 14 dní, žádný problém. Tak když to není žádný problém, tak to změnit legislativu, tak změníme i zastropování cen elektřiny, to je, když to řeknu, jak se to dělá, to jste přesně řekl vy a já si to pamatuju. Když jsem taková firma, která prodává za 10, tak já to zvýším tu cenu 10x na 100 a potom chvíli počkám, až všichni začnou o tom diskutovat a pak to snížím na polovic na 50. Takže já jsem jim vlastně zvýšil cenu z těch 10 na 50, ale všichni jsou rádi, protože to není 100. A k tomu přesně došlo. Vlastně jsme měli loni tu cenu elektřiny 50 euro, na burze to vylozilo až na 1000, pak před tou zářijovou demonstrací klesly na 500, přišlo 100 000 lidí, klesla cena na 250 po demonstraci a na této úrovni se prakticky ta cena zastropovala. To znamená, to je ta maximální cena, kterou může dodavatel tomu odběrateli naúčtovat a to je ta cena, kterou mají teď ty lidé na těch zálohách, kterou mají od 1. listopadu, no, které dostávají. To je ta cena, já řeknu příklad, že vy říkáte 12 000 kolegovi Noveskýmu na baráku zvýšili zálohy na plyn ze 2 000 na 18 000. No, ano, ano. Jo, když to vemu, tak malým podnikům středním, které mají tu cenu jakoby také zastropovanou, na rozdíl od velkých, kteří to nemají, tak tam tedy vlastně tou státní pomocí, těma zastropovanýma cenama, oni vlastně dostávají i tu pomoc takovým způsobem, že z toho navýšení vlastně se jim pokryje třeba jenom 10-15%. Jo? To je i ta otázka těch vratek a tak dále. Jo? Tak to je jenom ta pomoc pro malé střední podniky. A potom je tady otázka těch velkých podniků, kde je jeden velký podnik, který platil zálohy 800 korun měsíčně za energii a zvýšili mu to od ledna na 4 miliardy, takže zaplatí skoro 3 a něco miliardy měsíčně víc, krát 12, to je 35 miliard ročně. A teď si to porovnejte. Stát vyčleňuje na podporu velkých podniků v celé ČR 30 miliard korun, slyšíte dobře. No? Takže to je likvidace průmyslu, která začne 1. lednem 23. Jak jsem říkal, 80% firem z průmyslu mělo cenu zastropovanou, levnou do konce prosince letošního roku. Teď na ně spadne toto, na těch příkladech třech, co jsem řekl, obyvatelstvo ze 2 na 18, dejme tomu 15 tisíc, krát 12, tak už to máme skoro 200 tisíc navíc ročně, jo? Ano. Což pro obyvatele je šílené, tam chápu ty důchodce a tak dále, v bytech je to méně, tam třeba mám příklad, když někdo měl hodně nízkou spotřebu, tak z 1000 na 5000. No ale i ty 4 tisíce krát 12, to je 50 tisíc. Ano. Což je taky dost, že jo? Když se to nasčítá s těmi dalšími věcmi. No a ta další, ta špatná zpráva je právě ta inflace, která bude velmi vysoká a která samozřejmě potom spolkne veškeré úspory těch obyvatel, které ještě zbyly z té doby, kdy Babišova vláda rozdávala sice populisticky a příliš moc, ale rozdala ty peníze, tak ty se tímto způsobem ty zásoby těch lidí vyčerpají a zejména ty důchodci a matky s dětmi, sociální skupiny, mladí lidé a tak ti budou mít obrovské problémy. No a teď se chci dostat k tomu, že my navrhujeme, že to zastropování těch 240 euro se dá zrušit a místo toho se dá ta cena zastropovat na úrovni 100 euro. Jo, to znamená, dříve jsem platil 50, teď mám 240, ale my říkáme z 50 maximálně na 100. A to pro obyvatelstvo a průmysl. Obyvatelstvo přežije, průmysl přežije veškerý a stát nedá na dotace, které by v tom prvním případě, kdy to stát zastropuje na 240, tak ještě stát vyplatí, kromě toho, že to odběratelé nezaplatí,
tak ještě kromě toho stát těm velkým dodavatelským firmám zaplatí dotaci stovky miliard korun podle metodiky, která je nám jaksi dodána z těch daňových rájů. Jo? Takže toto všechno by padlo velmi, velmi jednoduše. To legislativním jedním aktem s platností od 1. ledna se to dá stihnout. Tohle zrušit, zavést jedním papírem jako na Slovensku, pokud by nebyla ta dohoda, dejme tomu, můžeme se opřít o zákon o cenách, ale můžeme to zastropovat i z toho důvodu v této výši, protože vezměme si, že teda Německo dá na pomoc firmám, obyvatelům 200 miliard euro, to znamená, že cena elektřiny u nich klesne na 130 euro. Tak my se blížíme. A těch 100 euro, to vlastně k tomu jsme došli třema způsobama. Ten první je, že byl jsem v té komisi ministra Blažka, a to je asi jediný člen vlády, s kterým se dá rozumně hovořit v téhle věce, tak tam jsme řekli zastropovat úrovně 100 euro. To byl výsledek té komise, to znamená, pokryjeme náklady plus přiměřený zisk. Ten důvod je třeba příklad Slovenska, kteří vzali za základ cenu z jaderných elektráren, zvýšili, zastropovali na 62 euro. Tak my to zastropujeme na 100, takže víš. A třetí je, že ČES vyváží elektřinu za 70 až 100 euro. Tak proboha, když ČES může vyvážet 10-15 terawatt hodin za 100 euro a spotřeba domácnosti je 17 euro u nás, proč by ten ČES nemohl dát tu samou cenu i tomu obyvatelstvu? Vidíte jediný rozumný důvod, proč by to nešlo? Tak vývozní cena tu si stanovil ČES sám a pokrývá veškeré jeho náklady a zisk, který on chce, ze 100%. S čím vláda váhá? Je to řešitelné? Evropská unie není proti, je to v relaci s jinými státy, můžeme to klidně udělat a stačí nám na to několik týdnů, neboli tu hrůzu, která u nás nastane nepochybně od 1. ledna, a my jsme měli schůzku i s jedním členem vlády a říkali jsme, my jako ta skupina odborníků, my jsme vlastně na vaší straně, protože my jsme snažíme najít rozumnou cenu, aby přežilo obyvatelstvo, aby přežil průmysl, aby stát nevyplácel ty šílené dotace těm dodavatelům a pak obrovskýma státníma aparátama je horko, těžko se snažil zase dostat zpátky, aspoň částečně, což se samozřejmě nepovede. To je celkem jasné, že při tomto způsobu peníze mizí velmi lehko. Takže to vlastně bychom toto všechno odstranili během jednoho měsíce a jsme z té krize venku v podstatě. Protože cena plynu na burze dneska, tak jak je, jako bych řekl, zastropovaná, jo, tak je na nějakých 30-32 korunách a cena na burze je dneska na 10 korunách. Ta spotová, to znamená ta okamžitá, jo, když si koupíte rok, dva dopředu, tak už je vyšší. Jo. Neboli už plyn se stal řešitelnější a elektřinu si můžeme vyřešit sami velmi rychle a budu taky. A jsme z toho venku. Zbývá nám ropa, kde máme Orlen, který jako z našich rafinérií, bych řekl, cucá marži 50 korun, kdežto polské rafinérie, tam jim stačí 5 korun, tak to je zase úkol pro naši vládu, aby s tím něco dělala. To už je na úrovni politiků, aby toto řešila po případě odkupem těch rafinérií zpátky na stát. Takže tady vidíte, proč 26. právě toho listopadu, protože to musíme stihnout do konce roku. A pak je velmi důležité, jak toho dosáhnout, pokud vláda nebude souhlasit. No, máme tři cesty, ano? Právě z toho já mám obavy, protože jestliže prodává ČES za třetinovou cenu do zahraničí naši elektriku, tak to, že ji tady u nás prodává o dvě třetiny vyšší, tak to nemá vůbec nic společného s normálním obchodem, ale to se dá označit jako za lichvu, jako za nemravný obchod. A mělo by to být trestný, nemyslíte, pane Štěpáne? No, z hlediska vedení ČESu bych řekl, že to není trestné, protože oni se opírají o cenu na burze. Jo, takže tady máme dva aspekty. To první, to zavinění ČESu,
je zcela jednoznačné jako managementu, protože jestliže prodávají elektřinu do ciziny za 70-100 euro na vývoz v době, kdy cena na burze je 250 až 400 euro, no tak poškozují stát jako akcionáře, poškozují minoritní akcionáře a to si přeci nemůžeme dovolit, takže vedení ČEZu pryč. Okamžitě. Jo? To je celkem jasné. A ta druhá věc, proč k tomu může dojít to, že vlastně ten ČEZ zneužil tu burzu a Evropská unie také zneužila burzu, protože když si vezmete ty emisní povolenky, které ten základ byl rozumný, když to začínalo, máme tady plynové zdroje, ty jsou čisté, tam nejsou emise rakovinotvorného prachu, pak tady máme hnědé uhlí, tam jsou emise vysoké, no tak budeme nahrazovat ty hnědouhelné zdroje. A jak je nahradíme? Budou platit povolenky za to, že vypouští ty emise a ničí nám zdraví a budeme ty cenu těch povolenek postupně zvyšovat z 5 euro na 30. V pořádku do roku 2030. Tak to bylo na plánu. Najednou z záhadných důvodů Evropská unie pustila na tu burzu spekulanty a banky. Zájem spekulantů a bank je, aby ceny byly co nejvyšší a aby co nejvíce kolísaly, protože oni vydělávají i na tom kolísání, a to nahoru i dolů. Jo? Takže tím pádem ten ČEZ má oporu v těchto zdeformovaných cenách, protože tak, jak je to u těch povolenek, to se stalo i u cen elektřiny a plynu na burze, pustili tam banky, pustila tam Evropská unie všelijaké spekulanty, fondy, já nevím koho, takže si tady Čína může z nás tahat peníze a celý svět si z nás může tahat peníze za obrovského jásotu Evropské unie, jo, a s velikou tolerancí, že zkrátka to je tržní cena, jak říkají naši politici, a takhle vlastně nám ničí ty ceny. No a ČEZ se toho chytil a ačkoliv on tu elektřinu nevyveze fyzicky za hranice a nenakoupí zpátky za ty ceny trojnásobné, to furt tady zůstane. On si veme tu cenu z burzy jenom jako referenci do těch kontraktů s tuzemskýma odběratelama. A doufám, že to je srozumitelný takhle, jo? Že zneužije tu cenu na burze a uplatní ji uči našim odběratelům, přitom to je jenom na papíře. Ano, ta protože tady furt, teda ta elektřina tady furt zůstává. Takže tohle to se stalo a to je u elektřiny a u plynu. A vlastně tím pádem tady máme ten problém, který právě musíme řešit tím, že si to doma zastropujeme na té úrovni 100 a tím jsme se zbavili i té burzy. Jo? Nebudeme těm dodavatelům už nic platit. Prostě tohle je cena a vyřízeno. Jo? Takže to prostě ten ČEZ tu výrobní cenu takovou má a ten zisk to má. Může tam být otázka diskuze s uhelnými zdroji nebo nějakými teplárnami nebo tak, ale to je tak všechno. Jo? To už je víceméně okrajový. Základ je ten ČEZ. Takže to je řešitelné skutečně krátkodobě, ale už to slyší. Ono to nejde. My jsme stát, který by se měl přejmenovat místo Česká republika, no ono to nejde. Protože tady nejde nic, co je ve prospěch odběratelů, průmyslu, nejde. Nic z toho nejde. Všude jinde to jde. A pak máme ten výsledek, co jsme se bavili. Plus 62% cena elektřiny v Černohoru a to je před tím zdražením k 1. lednu 23, to je ještě před ním. Toto přijde to zdražení, teda u té části, u těch 2 milionů z těch 10 jako lidí, který to postihne o těch dalších 60-70% u elektřiny i plynu. Jo? Takže my jdeme úplně nesmyslně v době, kdy máme levnou elektřiny a na burze máme i levný plyn, kterým bychom mohli si ho cpát do našich zásobníků, kdyby stát neodmítl koupit, který mu nabízelo německý RWE za 12 miliard směšná cena. Teď nás to bude stát 100 až 200 miliard. To, že to zůstalo ve vlastnictví německé firmy a německých obchodníků. Co tohle je? Tak jak odpovídají? Za co odpovídají ty politici? Jestli je toto neprovedli. To je porušení bezpečnosti státu. To je vlastně likvidace průmyslu, nedbalostí, neochotou, neznalostí, já nevím, jak to nazvat, jestli to je úmysl, nebo co to je. Tak to vidíte v tom plynu, jako jo, co způsobují ty zásobníky, plus špatně nakoupený plyn. Teď máte ty zásobníky nacpaný drahým plynem
a už tam nemůžete nic tláčet. Hurá, to jsme to dokázali, jak praví ministr Sikela. Takže tam máme ten plyn za 30, 40 i 50 korun a ten levnej plyn za 10 už tam nemůžeme tláčet. Protože je to plný, jo. No tak to je skvělý, jako opravdu, jo. Tady vidíte, na co ta vláda šáhne a ti politici, tak proč vlastně tam mají být energetici, odborníci, tak jako to tady bylo, až do toho, až do té doby, kdy už za Andreje Babiše, ale hlavně za Petra Fialy, toto vyvrcholilo. Že si představte, že ta vláda si nechala schválit zákon, takový biankošek, podle kterého ona může firmám a komukoliv stanovit cenu, jakou chce, nemusí to mít ničím podložený. Takže já na bráchu, ty máš 10, dobrý, ty máš 20, důvod nevím, takže České dráhy, dobrý, tak ty budou mít nižší cenu, tamhle ta firma ne, takže žádná firma se nemůže bouřit. A toto by dostala špatnou cenu energie a nedostala by dotace. A když to vidíte, tak jaké firmy protestují? Skoro žádné. Proč? Protože se všichni bojí té vlády, protože si tento bianko ček znamená, že si s těma firmama dělá, co chce a může je nechat zlikvidovat, jak chce. Jo, normálně by to bylo, že byste měl mít náklady plus přiměřený zisk, tak jak je obvyklý, ale oni si řeknou, je doba krize, já tam dám cenu takovouhle a je to, jo. Takže tady vidíte, kam až to dovedla tato vláda. Nepřehledný systém všelijakých dotací, jo, potom zase daní, nepřehledný, zmatený, nedostatečný, pozdě, špatně. Tak to je náš systém, který vyvrchalí 31.12.22 a proto my potřebujeme tu manifestaci a proto potřebujeme ty lidi, kterým potom řekneme ty nástroje jediné, které se dají v této situaci využít. Pane Štěpane, já mám takový dojem, podle toho, co tady říkáte a co tady mám od vás, tedy za ty body pro vládu, které navrhujete vládě, díky za ně, že jste mi poslal, tak já mám takový dojem, že tahle ta vláda chce zničit průmysl a obyvatelstvo České republiky. Protože, vysvětlete mi, jak to je možné, my tady máme energetický regulační úřad a už za samotného názvu by mělo regulovat energetiku a energetický regulační úřad, já jsem nikde nečetl, že by protestoval proti tomu šílenému zdražení té elektrické energie, kterou skutečně, já tu tabulku mám taky, máme nejdražší elektřinu na světě. No, na paritu kupní, na to koupě schopnost, ano. Jo, odběratelů, ano. No. Tak na co tady si platíme ten energetický regulační úřad z našich daní, když ti tam spějí zimním spánkem, anebo já nevím, jsou nadovolený na měsíci, nebo kde, když se nic neděje, proč toho vůbec máme? Musíme na to koukat, že když tam bylo dřívější vedení toho regulačního úřadu, tak ještě tam byla inženýrka Vytázková, inženýr Noveský, já jsem tam byl jako poradce, tak jsme vycházeli z toho, že úkolem energetického regulačního úřadu je zaprvé monitorovat situaci na trhu a upozorňovat vládu na možná rizika. To se dělalo a to se mělo stát a to ten regulační úřad nedělá. No. On přímo nemůže zregulovat ty ceny, když jsou jakoby tvořené na burze a soutěží. Ale kdyby byli kvalifikovaní a chtěli, tak skutečně mohli na ty rizika, bylo to i v novinách, my na to upozorňujeme všechno, tak mohli jako toto, na toto upozornit. A to je stejný, jako když byla Bohemia Energy, jak zkrachovala. Už předtím jsme na to upozorňovali, ale oni, že to není jejich problém, protože zkrátka oni to nemůžou regulovat a obchodník si může dělat, co chce. No a pak to vyvrcholilo tím pádem Bohemia Energy a tím to celé začalo, ten řetězec. Jo? A potom, když posuzovali přiměřený zisk, jak Bohemia Energy nahradili pěti dodavateli poslední instance, tak podle jejich předpisů ten zisk, teď se nepamatuju přesně, se nemohl lišit o více než 10% mezi nima, protože kupovali všichni na burze a on se lišil o 100% a ERÚ nezjistil žádnou závadu. Ano, ano, ano. No tak to vidíte, tak jedna zkušenost. No co se stalo? Nikoho na ERÚ nevyměnili.
No, hodí se jim tam. Ano. Proč? Jako jo, a to je to, co se bavíme, že co je asi cílem této vlády a co provedlo ERÚ teď. Teď si představte, že my, jak tady máme ty centrální spolehlivé zdroje, to máme většinou sever-západ republiky a tam ty dráty natažený náš na východ, jo, kde jsou taky nějaké zdroje, ale ta podstata je na západě a takhle je to vybudované, tak to chceme nahradit statisícem malých zdrojů, fotovoltaika, větrníky a tak dále, biometan a podobně. No ale na to, abychom to mohli udělat, tak potřebujeme 100 miliardy do sítí investice, protože to je úplně jiný systém. Přecházíte na lokální systém, lokální odchylky a uplynu máte bilancování denní. To znamená, že jenom když se odchylíte za den jako celek, tak se něco děje, ale u elektřiny vteřinový, že prostě ta síť musí být každým okamžitě vybilancovaná a jinak hrozí i blackout. Jo? Ano. To je hrůza u té elektřiny a vy provedete v této situaci, kdy je tak zlé, toto opatření, přičemž už jsme zainvestovali bilion korun do těch solárů a obnovitelných zdrojů, 1 000 miliard, to ještě pokračuje. Jo? A pro velký úspěch se zdá, že něco takového se bude zase opakovat. Jo? A jsou tam ty samý lidé u toho. Zase je nikdo nevyměnil. On je vyměnil a vrátili se hned zpátky. Takže tady vidíme, jak funguje regulační úřad, ale on jako reakci na to, že se přechází z té centrální rádoby na čistý zdroje, které čistý nejsou, protože ty solární elektřiny právě touto dobou od prosince do března nevyrobí nic, nula kilowatthodiny téměř, protože bude čistý špinavý nebe, bude šedý, protože bude tady milion komínů, z kterých bude čout, se bude topit uhlím a vším možným z těch lokálních topenišť v domech, takže to slunce nebude vidět, soláry nebudou vyrábět a my říkáme, že to je bezemisní, tak bychom toto měli k tomu dopočítat, protože oni na to vyrovnávání výkonu, když nevyrábí nebo to kolísá, tak potřebují ty špinavý uhelný elektrárny, ty neefektivní. Čiže řada těch elektráren nebo tepláren už je taky zrekonstruovaná, už to není tak zlý, jo. Ale taky jsou takový, takže oni vlastně, tady zavádíme systém, kdy budeme mít obrovské emise zase rakovinotvorného prachu za obrovské peníze, ale na papíře podle Evropské unie budeme tvrdit, že to je bezemisní. No to je neskutečné. Jako jo, a k tomu budeme platit i šílené peníze. Takže ta Evropská unie Green Deal skončil a jediné, co z něj zůstalo, my chceme ty dotace na obnovitelné zdroje, všechno ostatní nás nezajímá. Ať si žijou starý uhelný elektrárny, vůbec nevadí. Jo, hlavně, když dostaneme ty prachy, po nic jiného nejde. Sice z toho nic nevyrobíme, anebo draho, ale chceme to my a nikoho sem nepustíme. Žádný dovoz levné a čistý energie. Ne. Všechno jenom my budeme mít rukou, jo? A to se sem šíří z Evropské unie, no. Takže výsledek je, že teda regulační úřad vydá nové tarify, já nevím, jak to nazývá, je to nějaký retrofit nebo jaký znešený název, který by se měl přizpůsobit postupně na lokální energetiku. Takže k těmhle těm cenám elektřiny, o kterým jsme se bavili, to je ta dodávka vlastní elektřiny, za ty sítě zaplatí navíc ti odběratelé několik desítek miliard korun ještě. Teď myslím za rok všichni, jo? Ano. Tak vidíte, že pracuje regulační úřad. Ale jak? Možná, že by bylo lepší, kdyby nepracovali. Jo? Takže když to nasčítáte vládu s regulačním úřadem, který je prakticky řízen, to je stejný, jako si myslet, že Česká televize je nezávislá. Jo? Tak zrovna tak si můžeme myslet, že regulační úřad je nezávislý. No ale kdo je jmenuje ty členy, jo? A už jsme tady, že ministerstvo, průmysl, vláda a tak dále. Jo. Takže jaká pak nezávislost? Takže vlastně, když to celé nasčítáme, to, co nás teď čeká, ten místo toho Green Dealu, který jako už se moc neuvádí a to heslo zmizelo, tak z toho zůstalo ten cíl, že Evropská unie pomalu odešla z jednání o snížení emisí té globální konference, kdy vlastně ten cíl tam byl do roku 2030 snížit emise těch látek znečišťujících asi o 50% a Evropská unie přišla s tím, že o 57%, no to vám zůstává rozum stát.
Tady stouply emise rekordně před loňský rok i letošní rok, stoupnou rekordně zase a další roky taky, protože vlastně na ten plyn už nespoléhá, jádro dokonce zavírají, že jo, tak co tady budou mít z čistých zdrojů? Ty obnovitelné zdroje, jak jsme si řekli, čistý nejsou, to jsou zdroje obrovských emisí, k tomu hnědouhelní elektrárny, zdroje obrovských emisí, že s tím už moc, nic moc nemůžete dělat. To kvalita uhlí se pořád zhoršuje a dochází, takže jako ta, potom ta účinnost, že jo, 40% a tak, zatímco u toho plynárenského kondenzačního kotle v domácnosti máte účinnost 90% a jenom takový bílej čoudík. Tak to zakážem. To je fosilní, jo. Ale biomasa, která je vlastně, má stejné emise skoro jako to uhlí, to je na papíře bezemisní. To zůstává rozum stát, jo. Takže to je jedno za druhým, co se na nás řítí. A to všechno se naštítává právě do toho, že i jako ty emise se vám projeví tak, jak bylo před těmi lety, než jsme začali měnit uhlí za plyn, tak se to spočítalo na 100 až 150 miliard škod, jako i na zdraví, když bych to byl ekonomicky, na přímý a nepřímý lékařský péči, neboli, že se ty rodinní příslušníci o ty nemocné museli starat třeba i doma. Nemohli chodit do práce a tak dále, pokud byli zodpovědní. Jo? Takže když to vemu je ekonomicky, tak obnovitelné zdroje, investice do těch sítí 100 miliardy, k tomu tyhle ty náklady na zdravotní péči a už lítají 100 miliardy. K tomu chtějí zase jaderný elektrárny další 100 miliardy. No a kde na to vzít, když zlikvidovali průmysl? Ne. Ale tam to směřuje ta vláda. Jo? Takže tam je zase další věc, o které jsme ještě nemluvili, a to je, že my jsme jediný stát jako Česká republika, kde se stále ještě řídíme tím heslem, kdo nekrade, okrádá svoji rodinu. Hospodaření státu nikoho nezajímá. Jo? Kdežto Maďaři, Poláci, Slováci úplně šílí, když vzniká deficit státního rozpočtu. Takže u nás vznikne deficit teoreticky příští rok 230, 250, 280, budu ví, jak to budou měnit, miliard. Podle mě bude 600, 800 miliard. Když toto všechno naščítám, co se bavíme, jo? Prostě ty mandatu, ty povinné výdaje mandatorní se zvýší státu, příjmy se sníží na polovic, budou tady 100 tisíce nezaměstnaných, no, který budou podporovat, budou muset podporovat, jo? A tohle všechno nás čeká, jo? A oni počítají s tím, že příjmy státu z výroby budou stejné příští rok jako letošní. Jo, tam nikde není žádná úvaha o tom, co to udělá, když tady zlikvidují ten průmysl. Jo, nic jako z toho. Jo. Takže vlastně, když se to všechno nasčítá, tak nám nezbývá nic jiného, než do toho konce roku 26. přijít s těma jak těch 20 požadavků na vládu, který si můžeme probrat, když pak budete chtít. Teď se bavíme o některých z nich, ale můžeme probrat velmi stručně třeba aspoň těch rozhodujících prvních 10, 12. A ty musíme začít prosazovat tak, že bod číslo 1, zastropování cen 240 elektřiny zrušit, okamžitě nahradit zastropováním na 100 euro a přežijeme v pohodě. Jo, pro obyvatelstvo i pro průmysl nebudeme dotovat ty dodavatele stovkami miliard, dodavatele energie, ušetří státní rozpočet, další přínos. A všechno jednoduché, nepotřebujete administrativu. Nepotřebujete 10 tisíc úředníků na všechny ty věci. Jo? Takže toto bude veliký souboj, to bude kritický souboj, který, jako někdo říká, vy jste elitáři a my tam nepřijdeme, my vás podporat nebudeme. Říká, no tak nechoďte, ale vyleštěte si klíče od baráku, budete to brzy potřebovat, protože o ně přijdete. Ano, ano. Když ano. Toto nasčítám, tak jak se stát asi bude bránit? Udělá obrovský deficit státního rozpočtu, který už nikdo nezaplatí. Stát zkrachuje, přijde nějaký exekutor a řekne, státe, zkrachoval si, my ti půjčíme jako Evropská unie, ale prodáš všechno, co patří státu, ČES, Budvar a tak dále a zavedeš progresivní daně z nemovitostí, protože máte 2,5 milionu baráků a když místo 10 tisíc ročně budete platit 200 tisíc, tak nám to strašně pomůže, tak to zavedeme. Vidíte jiné řešení? Nevidíme. Přesně tak. A pokud ti lidé budou sedět doma a budou koukat, řeknou, on to za nás někdo vyřídí, já na to nemám čas,
co slyším. To je taková hrůza, že já to nechci slyšet, jo? A já jedu na víkend a tak dále. No tak prohrajou svoji budoucnost. To je jednoduchý. Protože čeho se politici bojí? Jedné jediné věci. Spousty lidí v ulicích. Ale ničeho jiného se nebojí. My jako odborníci můžeme dát dohromady cokoliv. Vy to jsme udělali. Rok to prosazujeme vrchem dole. Dostali jsme se na seznam dezinformátorů. Ale nikdo mě ještě nezavolal k panu Moravcovi, aby si tam přivedli svoje ESA odborná, které bych uvítal velmi rád v takovém rozhovoru jako s váma, aby mi to tam vysvětlili, ty moje špatné názory a proč jsem dezinformátor, tak to se bojej a ona naše demonstrace vůbec není. Když má pan Vrábel demonstraci, tak o tom slyšíte 14 dní dopředu, 20 různých článcích, různých novin a já televizí, a o naší ani slovo, proč? No ano, ano, nebylo ani slovo, máte oni pravdu. Oni nemají co říct, oni se nás bojí. Ano, ano, ano. A jak se zbavit někoho, na koho nemáte a musíte se ho zbavit? Budete vykládat, že jsou populisti, elitáři, že to Štěpán dělá proto, aby byl ministr, jo, já nevím, co všechno si navymýšlej, že ten Havel rozkrádá peníze a no prostě na každého najdou špínu z té skupiny, různý noviny a různý kolaboranti, řekněme si tak, to jsou kolaboranti, nic jiného to není, oni spolupracují na likvidaci státu. Ano. Zívejme pravými jmény už konečně. Jo? Tak si zaveďme taky seznam dezinformátorů. Jo? To jsou ti, kteří vykládají o tom, jak se mají Maďarsku špatně a jak Rusko trpí díky protiruským sankcím, přitom se Gazpromu zvyšuje zisk dvojnásobně a místo 200 miliard třeba toho plynu prodají jenom 100 miliard a stejně se jim zisk zvýší dvojnásobně a to všechno jenom díky hloubosti Evropské unie a České republiky. Jo? Protože když už bych po roce pochopil, že ty sankce, a teď pominu tu politiku, jakože kdo způsobil válku a něco, jo? Tak když to pominu a zjistím, že ten nástroj, ať už je dobrý nebo špatný, nefunguje, a vede mě do recese a k likvidaci průmyslu a všeho, no tak to asi odvolám a budu hledat něco jiného. Ale ne, oni pokračují. Ale to platí jenom pro kolonii, jako je Česká republika. Když se na to podíváte, tak dnes už zase veselé teče plyn ukrajinským systémem přes Rakousko, Itálii, Švýcarsko do Německa, přes Rakousko do Německa dalším jiným plynovodem. A to je všechno levný ruský plyn, nebo relativně levný. Máte o tom někde slovo v novinách? Ne. Jak může mít Německo tolik plynu, když vlastně LNG terminály nemá? Tak kde by ten plyn vzali? Navíc ten Katar říká, že jim nedá nic. Že má dlouhodobý kontrakty do Asie do roku 26 a žádný LNG do Evropy nedá. Saudská Arábie snižuje těžbu ropy, aby nemusela dodávat do Evropy. Jo, tak kde má Evropa spojence? A navíc listopad, prosinec se zvyšuje export ruské ropy o 50%. A všechno to jde do západní Evropy. Jo? A taky do Asie samozřejmě. A teď si veme jednotlivý státy. Francie, LNG ruské v říjnu. Největší importér skapalněného ruského plynu na světě. Francie. A když se ptali paní Lejenový, jak je to možný a jaký budou sankce na tu Francii, tak řekla, že žádný, protože za to vlastně žádný sankce nejsou. Tady, když to uděláte, tak máte na krku Rakušana, jste ruský šváb a hrozí vám rokama vězení. Ne to povídejte. Kdo je dezinformátor? My nebo Rakušan? Ať si každý jako uvede, jako jak to je. Jo? A kromě toho LNG další největší Španělsko-Portugalsko. Když se podíváme na ten potrubní, tak k těm Maďarům a tak dále, Bulharům, Srbům, se teď přidali teda Rakousko, Itálie, Švýcarsko, Německo. Kdo ještě zbývá v Evropě pomalu, jo? Protože ty Holanďani a tak dále, to je taky import ruský ropy zase, jo? Takže i ta Británie, která se chlubila a je největší obhájce proti ruských sankcí, tak bylo, že dneska jim tam připlalo 30 tankerů s ruskou ropou, ale samozřejmě pod vlajkou Liberie, Venezuele a podobně. To je to ruská ropa, jo? To vždycky se prolákne, Sunday Times to píše, anglické noviny. Tak kdo je tady dezinformátor? Kdo porušuje ty sankce? Jo? A proč to dělají? Jo?
Hloupé kolonie a naši politici poslušní dělají, že to neví, a když potom se to objeví v novinách, tak se objeví. No jo, oni ty Švýcaři vlastně, oni vypsali protiukrajinské sankce, no to je jejich rozhodnutí a tím to končí. Tak jako my už si myslíme, že by Česká republika se měla dostat tím způsobem rozhodování i na úroveň ostatních států. A to se furt bavíme o energetice, ne o politice, že toto k tomuto v energetice dochází. Jo? A výsledek je potom to, jak se díváme na ty ceny elektřiny a plynu a všeho, proč u nás tak rostou a jinde ne. Jo? Takže potom to dopadne tak od ledna, že ten rozdíl cen zboží, protože ty vysoké ceny elektřiny, ale i plynu se promítnou právě do cen výrobků všeho druhu, prakticky do všeho. To znamená, že v Polsku třeba bude to zboží až o 50% levnější. Hmm. Německu o 30%. No a co udělá naše vláda? Zakáže nám, aby jsme tam jezdili? A nebo naštvaní Poláci řeknou, co tady ty Češi dělají, ať si udělají pořádek doma? No tak se snažíme ho udělat do konce roku, ať to naše vláda vyřídí. Jo? Takže to je to poselství, proč je tady ta manifestace, proč je 26. listopadu a proč to musíme vyřídit do konce listopadu. A ještě jsme neřekli, jakými nástroji. Že jo? To si řekneme, ale řekněte mi ještě jednu věc, pane Štěpáne. Vy jste tady už správně řekl, že Česká republika má nejvíc soukromých objektů v Evropské unii, 2,5 milionu. Domů, no. Domů. A tak v těch domech lze, protože mají většinou komíny, tak lze topit třeba těma přímým tím vytápěním třeba s dřevem nebo tak. Tak mi vysvětlete, proč, když je tady energetická krize v celé Evropě, proč Evropská komise chce, a už to avizovala, vydat zákaz používání lokálních topení krbových kamen a kotlu na dřevo, protože to je neekologické. Tak no, chápete to? Oni no, chtějí, abychom zmrzli? My dva si vždycky říkáme, že to nechápeme. Ptáme se jeden druhýho a nejsme na to schopni přijít, ale ono to je právě ten protiklad, že tyhle, já už jsem to říkal, ty krbový kamna, jako třeba já mám v domě, tak to mají 80% účinnost. Teplárny, které spalují biomasu, údajně bezemisní, mají 40%. Toto mám 80%, když tam přiložím ráno 2-3 polínka a mám dobře vyčištěný komín, tak mě to vydrží do večera a protopím tím přízemí i patro, i když je minus 10%. A vůbec nepotřebuju elektřinu nebo plyn, pokud mám dobře zateplený dům, okna, dveře. A teď jsme u toho. Kdybychom měli tyto kamna, třeba je v milionech domů, a měli dobře zateplený baráky, vyměněný okna, dveře, tak nám stačí tyto kamna, 80% účinnost, ekologie neutrpí, je to levný, ovzduší čistý a máme to v rukách. A to je to, co zase říkám, že bych dal těm lidem 150 miliard korun na zateplení domů, protože když se vezmete ty náklady na to zateplení, tak ten materiál, to je 20-30% celkových nákladů, zbytek je práce a lešení a to si ty lidi na těch vesnicích, zejména to lešení, si půjčí a jeden soused pomůže druhýmu a naplácají to na ten dům. Ale tady, dneska, když zateplujete, tak vám to trvá 3 roky. Než se ženete povolení, pak vám nařídějí firmu a to jede, mezi tím se ten materiál zdraží 3x, až fabriky přestanou vyrábět. A takhle to se vším a pak vám někdo řekne, no jo, to nemůžeme zavést, to je hrozně pomalý, to nejde, tím se nic nevyřeší. No vyřeší, ale muselo by se to dělat, jak jsem říkal. Mně je úplně jedno, jak to tam ty lidi naplácají na ty baráky. Jo, je to jejich barák. Můžou si to takhle naplácat a na zimě potom tu omítku, že jo, když to prostě dokončí celý, tak to je přesně ta cesta, jak zachránit ty domy a snížit spotřebu energie o 30-40% na topení. A jedno, jestli topím elektřinou nebo plynem. Tak víte, že to tady u nás zavedli, oni to vyřešili, víte jak? Ne. No, ty dotace dávají, ale jenom důchodcům a invalidům. Teda ne, že bych se chtěl dotknout invalidů, ale už je vidím, jak si zateplují barák. Ano, ano, ano. A to přesně vidíte jako za tu faleš.
Ano, to je faleš, protože ty invalidi většinou zaprvé si to nemohou udělat sami. No jistě, nemají peníze, mají a co nemají dělat sami peníze se sebou. A nem, ano. Maximálně to někdo vůči ním zneužije. Ano, ano, ale ano. Ty můžeš dostat dotaci, jak mi dej barák, já ti to zateplím a budeš tady nějakou dobu bydlet. Čiže? Ano, je to a, jenom podvod. No, ta, ale místo, aby to dali všem, aby to vytipovali i ty oblasti, zejména ty horský, podhorský. Já teda jsem se někde dočet a když jezdím takhle po České republice, jak si myslím, že to je pravda, že prostě 2/3 těch objektů ještě není zateplené. Jsou to nové baráky, anebo rekonstrukce domů, které jsou velmi pěkně udělané. A to je to, co jsem udělal i já, že jsem to, ale už před pár lety, já už to tušil před 10 lety, protože nějak jsem předvídal, tak jsem si to zateplil už tím polystyrem, ne jak se dávalo tehdy 5-7 cm, ale 20 rovnou. Vyměnil jsem okna, dveře a všechno a výsledek je potom ten, co říká, že tam mám krbový kamna, 80% účinnost, pár polínek za den, trošku popela a v pohodě. Jo? My, takže to má, my to máme naprosto stejný, no. Taky topíme ne krbovým kamnem, ale krbem s výměníkem do celého baráku, no, ale jo, opravdu jo. To chtělo ten barák mít zateplený a hlavně pořádný okna a dveře, které by neprofukovaly a je to vidět na tom, my to vidíme tady. Tak vy to máte líp než já jsem to udělal opravdu primitivně, že to jsem to udělal jenom na přitápění, jo? Ale teď je to tak, že mně stačí, že si odevřu ty dveře z toho obýváku dole v přízemí a ono to vytopí i to patro, já nemusím mít žádný tělesa. Je to vše primitivně, tak je to docela řešení proti vám mnohem jako odborně horší, že jsem s tím nepočítal takhle, jak vy jste to udělal odborně. No já ne, to byl nápad. To byl nápad z ženy, protože ta to prosazovala a měla tenkrát vizi, takže my tím krbem v podstatě nám to topí tady nahoře ve studiu ty radiátory, protože to je s výměníkem, je to úplně úžasný. My vůbec netopíme plynem. Když se o tom bavíme, co mě strašně překvapilo, já jsem strašně překvapený, že o energetickou krizi bych řekl, že se zajímá zejména u těch vyšších věkových kategorií 70% žen a jenom 30% mužských. Jo. Ženský, zřejmě ta ochrana rodiny nebo vůbec tohle přemýšlení je úplně jiný než u těch starších mužských. Oni skutečně, ale oni rozumějí i té energetice. Mě chytla paní nad 70 a říká mi takovej nějaký jako výrok a odborný a říká, to je perfektní, teda opravdu, že jo? Já říkám, teda, to já vůbec nevím, tak jako, kde jste na to přišla? No a říká, když jste to napsal před 30 rokem. A to přesně vidíte, že člověk už si všechno nepamatuje, jak furt přemýšlí a tak dále. Jo, ale oni si to pamatují, oni nad tím přemýšlejí. A mě překvapilo, ženy nad 70 let, dříve odepsaná kategorie, tak jak oni to znají, jak to ví, jak se zajímají, jo? To je neskutečný, jo? Takže to je takový docela příjemný překvapení, že vlastně, ale i ty ženy nad 50 a obecně, ty jsou jako opravdu, ty si prostě ty baráčky chránějí a prostě se snaží to vyřešit mnohem víc než ty mužský. Ty mužský jsou tak jako schovaný trošku, ale samozřejmě jak kdo, to je taky, ale to je jenom tak jako taková poznámka. No. Ne, ono to, víte, ono, já se vrátím k těm 70-tníkům, my jsme totiž jako kategorie lidí nad 70 let, tak jsme úmyslně tím establishmentem dlouhodobě podceňovaní, takže to vešlo v podstatě tomu té většinové populaci do krve. Jak je u nich někdo 70+, tak je to člověk, který už by měl si brát míru na penál. A přitom ale oni netuší, že my jsme za celý ten život, za prvé jsme dostali kvalitní vzdělání na rozdíl od současnosti a za druhý jsme za ten život nazbírali tolik informací, tolik životní moudrosti, že všude v těch přírodních národech a v historii existovaly rady starších a moudrých, ale to se dneska nenosí. A proto ti mladí, když potom se dostanou do nějaké ty debaty, tak zjistí a koukají jak z jara, že ti staříci a stařenky mají mnohem větší rozhled než oni sami. Ale ono, když se ho vemete, to máte naprostou pravdu, ale když se člověk narodil a vyrůstal v tom mládí, tak
To se topilo v těch kamnech, opravdu, jo. To Mm-hmm. nebyl žádný luxus, to se nevytápěly všechny místnosti, jo, to byla prostě opravdu třeba na těch 18 stupňů, jo, a ne všude, jo, protože i jako ty topidla byly mizerný a tak dále, ty baráky nebylo zateplený a nic, a zimy byly teda hodně tuhý, mnohem jako horší. Ano, ano, byli. Takže my jsme tou praxí a víme, co to znamená, když to zase přijde. Jo, protože když někdo si sníží na těch 18, tak to spousta lidí odnese na zdraví. Nejenom to. Prostě není jenom to, že to snížím a ušetřím. Pane Štěpane, nejenom to, ale já jsem četl studii zdravotníků a potvrdili mi to i odborníci. Pod 20 stupňů trvalá teplota v bytě znamená kondenzace par a nárůst nebezpečných plísní, vlastně, jejich spory. Rakovina, no, je to ano, tak? Přesně tak, jsou rakovinotvorné. Takže no. Oni tady se vytahují, takový ty sluníčkáři, takový ty uvědomělí, že tam má 17 stupňů a já nevím, co ještě, až si veme, já nevím, víc svetru. Ale za měsíc tam budou mít plíseň. No jo, to je ono. A nebo topí v jedné místnosti, aby ušetřili, zničejí si barák, že jo? Ano, ten barák, ano. Že jo, navlhne a potom odchází ten barák. Přesně tak. A jakmile se někam dostane plíseň, tak tam jedině to otlouct na cihlu a udělat to znova, jo? Toho se jen tak nezbavíte. Takže to se taky dneska vůbec nemluví o tomhletom. No, no. No tak já bych řekl, že jsme zapomněli ty opatření a to už si necháte po té přestávce, nebo jak? Uděláme to po té přestávce, protože teďka už máme 2 minuty do konce, do přestávky, to už bychom se k tomu nedostali, takže já bych jenom chtěl ještě srovnit z těch bodů, které byste považoval za nejdůležitější, jak bychom probrali. No tak můžeme to jen tak rychle projít. No, tak to projdeme. První byla ta elektřina, jsme se, to zastropování, jak jsme se bavili. To už jsme udělali ze začátku. Tam no. ty první body, takže vezmeme to potom rychle, jo? No. Dobře. Dobře, zatím máme ještě 1,5 minuty, tak se vás zeptám ohledně té demonstrace. Nebo manifestace, jak říkáte. Bude to na Letné, v kterých místech tam to bude? Bude to na Letné, tam někde prej pódium, bude někde spíš na té straně, jak je ministerstvo vnitra, jo? Jo, jo, tam ano, ano, ano. O 14. Když jsme pozvali pana Rakušana, no to není špatný nápad. Přesně, podvodný pana. Přišel. Ano, a dal bych na... No a bude to o 14 hodin. O 14 hodin, no. Takže bude tam, kromě vás, odborníků, vystupovat někdo, nějaký... No, my tam skutečně máme ty odborníky a potom ty lidi a ty malou odběratele, který jsou postižený tím, jenom takový příklady určitě, jak jste říkal. Ano, ano. Aby tam promluvili trošku, jo, aby po té teoretické přednášce, aby řekli, já jsem platil a teď platím a co ano, mám ano, dělat, ano. Když mám důchod a tak. Budeme se tam o tom trošku bavit, jo, jenom tak jako na odlehčení. Ale jinak tam budou odborníci. Ono, jak jich bude 8, on ten čas letí, když to nemá být dlouho, tak to bude přes hodinu, že jo, pak tam budou tito lidé, jo, pak tam bude někdo z lékařské komory, protože už chybějí léky. Ano, ano. Jo, takže ty tam budeme mít a budeme tam mít toho pana Bouše na média, aby skutečně jsme pohnuli právě s tím, aby se zrušila cenzura, protože co jako výměna názorů, diskuze, aby se názory střetávaly a každý má právo na pravdivé informace, jak on říká, tak proč by je nemohli dostat. Takže o to jsme to taky rozšířili, kromě těch odborných témat, o tyhle dvě věci, jako léky a potom ten média. Když to všechno naščítáme, no tak ono už to bude skoro hodina a půl, politik tam nebude ani jeden. Jo? Dobře. Lidé tak... nechtěli politické strany, jako že si tam ořívají tu polívčičku a nic moc jim neřeknou. A my máme spoustu těch odborných témat, opravdu to jsou tak závažné problémy v tom zemědělství třeba. Jo, zase tam bude se, pan Jandiksen, tomu se, který je skvělej. Jo. K tomu se ještě dostaneme, pane Štěpáne. Takže my si teďka dáme tu 10-14 hodinkovou přestávku a pak se vrátíme k těm bodům a projedeme si je a potom dáme ještě prostor našim posluchačům, ano? Jo, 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 domluvím. Takže zůstaňte prosím připojený, ve 16:45 se zase budu těšit na slyšenou. Tak naschle zatím. Je po přestávce a já volám pana Vladimíra Štěpána, slyšíme se?
Ano, Takže slyším. ještě jednou dobrý večer, pane Štěpáne. Dobrý. My jsme probrali z toho seznamu už několik těch bodů, tak se podíváme na to, co jsme se nedobrali. A jak se díváte na to, že je nezbytné, abychom museli, to je ten bod 6, dovážet ropu s tím ropovodem Družba, kterou jsme si zaplatili, v podstatě ze poloviny jsme to platili my tehdy, tak bez té ropy by tady se zastavil průmysl, protože se dokonce uvažuje i o tom, že by se zavedly při nedostatku ropných produktů, tedy paliv, zastavila v podstatě doprava. No, to je ono, ono se o té ropě za tolik nemluví, ale takové to, bych řekl, rozhodování z Evropské unie, takové to, jak bych řekl, politikaření, politika nad ekonomikou, kterou všechny státy jak si potom porušují, jenom jiné, tak ta se do té ropy promítá velmi výrazně právě v této době, protože od 1. ledna je tady zákaz nákupu ruské ropy, která je dopravovaná tankery, to znamená loděma. A je už možná pouze doprava ruského plynu a nákup to, co je dopravovaný právě tím ropovodem Družba, ta jižní severní větev, tady do Polska severní, jiždí jde k nám. Takže z tohoto pohledu by neměl být problém, protože 50% ropy máme z východu, 50% ze západu. Co bychom za to dali u plynu? 100% závislost na Rusech jsme nahradili, 100% závislost na Německu, které nemá plyn, to je opravdu geniální nápad naší vlády, to už se jinak nazvat nedá. Takže teďka u té ropy vlastně se děje v současnosti to, že ten vývoz ruské ropy je rekordní, protože všichni se zásobují před koncem tohoto roku tou levnou ruskou ropou, ty, na které se bude vztahovat ten zákaz. Takže Rusové vydělávají obrovské peníze, no a dokonce i Polsko prohlásilo, protiruské Polsko, že chce uzavřít na rok 2023 kontrakt na dovoz ropy Družbou za 4,3 nebo 4 miliony tun. To je polovička roční spotřeby ČR. No ale my taky máme, teda jak si ten ropovod, nikdo o tom nemluví, že teda budeme využívat, tak doufám, že to tak je. Tím by žádné problémy u nás neměly být, protože 50% z východu, 50% ze západu. Ty rafinérie jsou do značné míry taky konstruovány na spotřebu ruské ropy, když je ve světě nějakých 80 druhů ropy, jak se teďka uvádí, tak ale ty rafinérie můžou spotřebovávat jenom určité druhy toho, na co jsou vybudované. Takže ty jsou vybudované na ruskou ropu. Ano, ano, tak, ano. Že by to mělo být v pořádku k tomu, vlastně, když se takto zabezpečíme ze 100%, tak ještě musíme dovést část, řádově třetinu benzinu a nafty ze Slovenska. Takže z tohoto pohledu je to v pořádku. Je tady nějaký problém, že jedna rafinerie v Německu zastavila provoz a nakolik se nás to dotýká, tak já zase nejsem tak detailní specialista na to, ale myslím si, že tady by se nás to nemělo dotýkat z těch důvodů, co jsem uváděl, že z toho Německa, pokud to nejsou nějaké, bych řekl, speciální, bych řekl, dovozy, z těch rafinerií nějakých výrobků, tak by se nás to tak nemělo dotknout a tím pádem bychom měli přežít pohodě i ten příští rok, co se týče ropy. Jo? Ano. Takže uvidíme teďka, jestli někoho zase nenapadne něco skvělého, jako zastropování cen ropy ruské a podobné, to jsou opravdu, to je chorý mozek, to se jinak nedá nazvat, který tohle vymyslí. To nemá žádnou logiku, stejně jako teď zastropovali ty ceny plynu na burze 275 euro, což je šíleně vysoká cena. Jo, to je prostě tak vysoká cena, že to stropování tam ani nemá smysl. Ale proč? Ruský levný plyn to nepotřebuje, ale může být, že tady bude drahý LNG, který se vlastně hodně kupuje teďka v Evropě, včetně toho našeho, za ty spotové ceny na burze, za ty okamžité, jak jsme říkali, ceny, které manipulují ty fondy a banky a tihleti,
kteří na tom vydělávají, tak jako tam se může stát, že by ta cena mohla vyrůst nějak extrémně vysoko. Takže určitý ochranný nástroj to je, ale absolutně k ničemu v podstatě. Jo? Takže si myslím, že co se týče té ropy, tak by to mělo být klidnější, než tedy je to právě u toho plynu a u té elektřiny. Další věc, velmi důležitá, co jste tam zmiňoval, a já to tady tvrdím už s makroekonomem Karlem Jankem, to už tady tvrdíme několik let v rádiu, a to, že je potřeba zpět nakoupit výrobnu strategických surovin. Například, pane Štěpáne, chápete vůbec naši vládu, která prodala české rafinérie polskému státnímu podniku Orlen? No tak to máte to samé jako maďarského největšího našeho obchodníka maďarskému státnímu podniku. Ano, no, mol. Co to má za logiku? No že? Právě. To akorát u nás už se po roce 89 jako v jediném státě z těch států V4 převzala myšlenka evropanství je jedno, kdo to vlastní, kapitál je mezinárodní, nezná hranic, jo? A tak se všechno zprivatizovalo, u moci byla ODS, která ráda privatizuje, to i teďka, i ty zbytky, které máme, už paní Pekarová avizovala, že prodáme Budvar a ČES, ano. To je opravdu hvězda naší politiky, ta to jako v té hlavě má srovnaný, to je marný, teda opravdu, to je opravdu marný, asi se o ní zmiňovat, takže v době, kdy všichni kupují všechno naspátek kvůli bezpečnosti, jak se ta Evropa drolí pomalu, ale jistě a to, co dříve bylo bezpečné, jako ty dodávky a tak dále, z hlediska bezpečnosti i cen, tak je samozřejmě potřeba mít v této situaci, kdy to Evropská unie vlastně likviduje mezinárodní trh, nahrazuje to a politickými rozhodnutími, tak je důležité tyto sítě mít, protože právě u toho vodárenství, když se to zreguluje, tak když ta cena vody byla 1 koruna za socialismu, teď je 100 a více za kubík, no tak čím to je? To je největší zdražení ze všech energií, jako i víc než ta ropa, plyn a něco. Jo, to je absolutně 3x, 4x víc než to ostatní, co by mělo být dražší, protože je to z dovozu. A naše voda se takto zdraží. Přitom ta Veolie, ta nevlastní ty vodárenské sítě, tam ty investice musí vynakládat do těch rozvodů starých kraje a oni si berou jenom tu smetánku, obchodují s něčím a já nevím s čím, když ta voda teče a co by jako chtěli na tom obchodovat. Jo? To je prostě čirej monopol. Takže zavést během 2 měsíců regulaci a snížit jim tu cenu z těch 100 korun na 50 by mohlo být reálné. Navíc například Francie už zestátnila vlastní vodu, odkoupila to od soukromé firmy, nebyla to Veolie, bylo to něco jiného, já si to nepamatuju, ale četl jsem, že už Francie k tomu přistoupila, že si zase zpátky vzala do státu vlastnictví vody, protože to je státní v podstatě a národní komodita. Veřejný statek, národní bohatství. Ano, přesně tak. Pane. A to, jak psali, že vlastně s naší vodou se obchoduje a reguluje v Paříži, no tak to už tomu už vůbec nerozumím. No. Jako. No, takže to je absolutně nesmyslný. Ale to vidíte ODS, teda proč ta vláda ODS nikdy nedokončila volební období? Ano, nikdy. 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 Ano, proč? Je to tak. A to vidíte, skandály, privatizace pochybný, takovýto nekvalifikovaný rozhodování. Jo. No a tak to zřejmě dopadne, protože vidíte, co nám připravili k konci roku. Takže pokud se tady obyvatelstvo zmátoří a ten průmysl k nějakému odporu, no tak to takhle dopadne i u nás. No. V prvním kvartále zřejmě ta vláda skončí, no. Nic jiného nezbyde. Tak, mezi námi řečeno, nebyly všechny města a obce, které se zbavily toho vodárenského systému. Já jsem byl 16. v zastupitelstvu města, který jsme naštěstí v těch 90. letech se mi podařilo spolu se starostou, to byl můj spolužák z Gimplu, tak se nám podařilo přesvědčit zastupitelstvu, že jsme neprodali tu vodu. Bohužel v současné době tam vládnou Piráti a podobné spolky
A vodu máme z 82% v tom městě vlastních vrtů a jenom nakupujeme od té Veolie ten zbytek, ale přesto, pane Štěpáne, cena pro konečného spotřebitele, to znamená pro obyvatele města Brandýsa nad Labem Stará Boleslav, se pohybuje sice o nějakou korunu níž, než třeba v sousedních Čelákovicích, kde 100% kupují od Veolie, ale i tak je předražená. Tak to tomu já nechápu. A kolik za kubík? Ježíš, já si to teďka už nepamatuju. Já už jsem tam 4 roky nejsem. Ne? Takže... Kde tak dneska obvyklá. Někde víc, někde míň, ale k té stovce se to blíží, třeba i v Praze. Ke stovce se to blíží, ano. Je to asi 96 korun, jestli se nepletu. Jo. Nebo jako jsou takové vodárny, které právě to dokážou třeba i za 80 a tak, no ale taky jsou takový, který už mají 120. Čili. Ano, ano. Takže to je jako, bych řekl, opravdu strašlivě moc. No. Je to hrozné. Jdeme na další ty body. Už jsme se tady bavili o tom, že povolenky se musí zrušit, ale... Vy jste se taky zmiňoval o tom, a já vím, že to je v podstatě v gesci pana Jandejska, to jsou ty potraviny, ale tam píšete vy jako odborníci v těch bodech, který by měla vláda projednávat nebo měla by se tím zabývat, že by se měla podpořit naše zemědělství především v komoditách, kde jsme byli naprosto soběstační a díky klimatickým podmínkám se tady vždycky pěstovali. A teď my tady nemáme, já vám řeknu příklad, my jsme kupovali brambory vždycky na celou zimu z Pelhřimovského nějakého družstva. Letos to družstvo skončilo, takže my jsme nuceni kupovat brambory dovážené z Holandska v těch supermarketech. Za trojnásobnou cenu. No kde to, pane Štěpáne, jsme? No, to je jedna věc teda, jo, že on ten, jako pan Jandejsek, zrovna jsem s ním dneska byl, říkám, ty na to máš dost široký ramena, aby si teda to zemědělství dal dohromady, ale protože já umím pěstovat brambory, tak ti do toho budu kecat. A on říkal, to já vím, čím hloupější sedlák, tím lepší brambory. Tak to seš ty. Takže takhle jsme se odborně bavili, ale on opravdu ty tři body, co my tady máme, vlastně jako praktik skutečně vystihl. Opravdu komodity, kde máme nejnižší soběstačnost a přitom máme ideální podmínky pro to, abychom je pěstovali, ovoce, zelenina, brambory, vepřové drůbeží. Ano, tak ano. To je katastrofa, kam jsme to přivedli. Jo? Zrovna tak, jako když on třeba říká, teda ten zákon o významné tržní síle, co s náma tady dělají všechny ty řetězce, že zkrátka, on říká, my bychom to měli od toho semínka, který se zaseje do té země, až po ten konečný výrobek, který se prodává, mít v českých rukou, protože pak by odpadlo to, co on říká, tady je nějaký salám, který my dodáme do toho Lidlu a jiných za 18 korun a oni ho prodávají za 50. Jo, a to potom je to tak, že ten salám, který je tady za 50, pak je v Německu třeba za 40. Tak už jsme daleko, jo, tak takovouhle hloupost my tady děláme. A přitom tyto firmy jako Lidl a podobně, protože jsou to veřejné společnosti, tak neplatí daně. Je tohle normální? Ano. To je absolutně nenormální, aby takovéto řetězce neplatili daně. A to vidíte, jak je to u této vlády i těch minulejch, že nad tím to vůbec nepřemýšleli. A my, když máme tu energetickou krizi, tak jsme si řekli jako ta skupina odborníků, když teda to není zdaleka jenom problém, že o energetiky, když se podíváme na to zemědělství, na vodu a na jiné věci, tak řada problémů ve všech oborech, na co se šáhne, včetně těch vojenských a tak dále, jo, tak na všechno, na co se šáhne, tam jsou obrovské rezervy, které se dají využít. Plus to, že už jsme spolkli naši politici to, že už když jsme vstupovali do Evropské unie, tak už mě říkali ty západějáci, vaše úloha bude montovny a sklady, vy na to máte ideální polohu. Já říkám, no jo, ale to pak budeme mít třetinový platy a to budeme mít 100 let příští, to vás nikdy nedoženeme. No tak na to oni mlčeli a když jsem to říkal na konferencích,
Třeba uvědomte si, že ty třetinové platy, když základ ekonomiky budou montovny a sklady, to znamená, že si nikdy nevyděláme a až nastoupají ty ceny těch vstupů, což jsou ty energie, které jsme měli nejlepší, teda nejnižší v Evropě, mezi roky 10 až 20, tak bude po nás, když nemáme nic jiného. Tak když už jsme takovéto krizi, tak bychom měli vyřešit i toto, že tedy nám chybí, já sice mám vystudovanou vysokou ekonomickou ale zabývám se těma vazbama, tím makroekonomiky ve vztahu teda k té energetice, jo. Ale nemáme makroekonoma, který by přišel s tím a řekl, tak dluh financí je tento, příští rok bude tento, protože výdaje stoupnou o tolik, jako přínosy klesnou. My bychom zpomalili s těma počtama, jo. Takže to nemáme někoho, kdo by toto zpracoval a mohli bychom udělat na podporu těch výrob s vysokou přidanou hodnotou, těch ziskových, kde je málo energie, vysoký zisk, to bychom měli podporovat zejména, a ne ty sklady a podobně. Těch už máme dost a půdy máme málo. Jo? A takže to je taky vlastně předmětem toho našeho, že jo? Tak když bemu ten první bod byla ty potraviny, kde máme teda, který tady můžeme ideálně vypěstovat a dovážíme, pak je ten zákon o té tržní síle, že ten maloobchod by neměl být v rukou zahraničního kapitálu, aby tam byly ty nesmyslné marže, jak jsme říkali u toho salámu, tak potom ta další věc je, co říká pan Jan Dejsek, že ten náš stát rozděluje dotace do zemědělství tak, že to podstatu rozděluje firmám, který jenom na papíře vykáží činnost a nic nepěstujou. Jo, to je Ano. neuvěřitelné, ale taky se to děje. Jo. To znamená, že by to měli podporovat, to, jak on říká, to produkční zemědělství, to, co se vyrábí, to teda, kde se pěstuje. A on říká, kdyby to takhle bylo, já říkám, no to, kdybyste to dostal do rukou, tak když to tak vidím, jako, no tak za pár let bychom se z toho mohli dostat. A on říká, to je pravda. U té půdy jo, protože Evropská unie chtěla zakázat i hlubokou orobu. To znamená, pěstujte si tady řepku, ničte si půdu, protože to je chemii nalejete a jinak to nevořete, že jo, a potom stéká ta voda do těch vesnic, zatopí je a vody se znečiští zase těma rakovinotvornýma látkama, jo, tak toto chce Evropská unie a dovážejte ty potraviny. A premiér Fiala říká, na co to tady budeme pěstovat, když si to můžeme dovézt. A to ještě No, není když to všechno. kdyby řekl na západě, tak končí příští Ano. hodinu. A to ještě Jo? není, ale pane Štěpáne, všechno. Ivan David, europoslanec, No. se zabývá zemědělstvím. A když tady byl u mě posledně v rádiu, teďka tady bude zase 6. prosince, tak Ano. říkal, že Evropská unie předělává systém dotací, že bude dávat velkým firmám méně dotací zemědělským a bude většinu těch peněz dávat malo farmám, malým farmám. Co, Jo. a v malých farmách ty nemohou, tady na východě Evropy teda, jo, to se nebude týkat západu, ale východu Evropy. Ty malé farmy nemůžou v podstatě zabezpečit tu soběstačnost v těch komoditách. A tady je záměr Evropské unie likvidovat v České republice a vůbec na východě, v Polsku taky, velké podniky, které zemědělské, které v podstatě vyrábějí mnohem laciněji než ty malinké rodinné farmy. Takhle to No. postavený na hlavu v celé Evropské unii. A já Jo, jsem. jo, ale ono ten pan Jandej se to ještě upřesnil. On říká, to je pravda, ano, plně souhlasím, ale ještě navíc. 26% orné půdy bylo dáno do rukou ekologickým zemědělským organizacím, které vyrobí 2% z toho. Ano. Jo, to znamená, že a Bůh ví, jak to je, jestli to je ekologický, jo, to znamená podívat se i na tohle. A taky skutečně jako může být něco ekologického, ale asi nejde vyčlenit 26% půdy a prakticky z toho nic mít nebýt, nic nemít, jo? Takže v tom zemědělství těch rezerv je taky opravdu strašně moc. No. Tak jdeme dál. Jinak, co se týče makroekonoma, škoda, jsem to neviděl dřív. Na té demonstraci 26. bude určitě inženýr Karel Janko, to je makroekonom. A kdybyste ho vyzvali, on by tam mohl o tom něco
pronést, protože my tady máme pravidelné, většinou jednou za měsíc, pořady s Karlem Jankem nebo za půl druhého měsíce právě z té makroekonomie. A protože paní Pekarová prohlásila nedávno, že vidí, že maximálně v roce 2030 přijme Česká republika euro, tak on má zpracovaný materiál, už jsme ho tady o něm hovořili, co by to pro nás znamenalo za neštěstí, kdyby jsme přijali euro. No, ono to je, těch pár negativních bodů jim taky. A jenom teda, abychom to nezdržovali, času je málo, že teda, když mi na něj dáte kontakt, já si s tou naší skupinou s ním rádi promluvíme. Po vysílání vám pošlu číslo telefonní na váš telefon, ano? No, jasně. Takže jdeme dál, abychom to... No. Tady píšete další věc, to je zřejmě z pera pana Bohuše, že v podstatě tady, a já jsem toho názorným svědkem osobně, že tady se nedodržuje nejenom článek 17 Listiny základních práv a svobod, ale i Českou ústavu, a to je o svobodě slova a o zákazu cenzury, tak o tom bychom, tam budete taky hovořit, protože... My tam máme i v tom bodech zrušení cenzury. No. Ano, je to tam vidět, protože to, co si budeme povídat, když tady jsou obžalovaní lidi, kteří říkají pravdu, jako třeba my, tak to už nemá s demokratickým státem a právním státem nic společného, takže... No, to určitě ne. No. A ta cenzura, ta je, podívejme se na to, jak se lže, takže to je taky dobře, že tam budete mít. Tak a teďko, tam máte velmi důležitý bod a ten bych chtěl, abyste tady trošičku okomentoval. Podporu Ukrajiny snížit na úroveň ekonomických možností České republiky. Požadujeme, aby byla prověřena oprávněnost každé koruny pomoci poskytnuté Ukrajině. To je velmi důležitý bod, protože podle politiků z SPD už jsme nacpali do Ukrajiny od vypuknutí toho konfliktu od 24. února 47 miliard korun. Ano, slyšel jsem číslo 50 miliard a vlastně navazujem na to, co chtějí teď republikáni, kteří ovládli kongres v USA, oni říkají, prověříme každou korunu, která byla poskytnutá ze strany USA na Ukrajinu, to znamená, jestli opravdu účelné vynaložení, jestli ty peníze někde nezmizely, a tak dále, věcně, jak se využili a všechno tohle, jestli tam, protože u takových peněz, když to je, tak tam kolem toho je spousta šedé ekonomiky a všeho, no tak jsme říkali, proč to neskusit u nás, když máme 50 miliard korun, obrovské číslo, které bychom mohli využít tady a pokud se vynakládá neefektivně, tak se to sníží a i z toho důvodu, že jsme tak v hluboké krizi, že lidi nemají na zaplacení nájmu naši, když si vemu ty sociální skupiny všechny, ano. Jak jsme se bavili, jo, tak proč bychom tu pomoc Ukrajině nemohli snížit na úroveň našich ekonomických možností? Pro Krista pána v takové krizi, co jsme, tak přeci nemůžeme vynakládat takovéto peníze, ať se o tu pomoc postarají jiné státy, opřeme se o ně, teď chvíli jsme to táhli, tak teď ať to vemou na sebe jiné státy, tak já myslím, že toto je naprosto logický a správný požadavek. No. Je, já s tím naprosto souhlasím, jako se všema těma bodama, ale jenom podotknu, že se pan premiér Fiala chlubil tím, že v přepočtu na hlavu je Česká republika druhým největším sponzorem Ukrajiny na světě. Mm-hmm. Jo, no, to je pěkné, když se premiér takhle zadluženého státu, který nejvíc zvyšuje státní dluh a kde ta životní úroveň klesá nejvíc a ceny energie stoupají nejvíce, to znamená totálně katastrofické výsledky, které hrozí až krachem státu, ano. Tak se chlubí tím, že my poskytujeme největší pomoc. To opravdu, teda to je zase jeden z dalších teda bodů, které jako mě poněkud nadzvedávají ze židle. Ne? Ano, ale to prohlásil, prosím, pan premiér, samozřejmě v přepočtu na hlavu, jo, protože... Jasně. Tak a jdeme, takže tohle je velice důležitý. A hlavně, tam máte taky 17. bod, pane Štěpáne. Já už jsem o tom tady hovořil několikrát. Dlouhou dobu o tom voláme na alternativě, že Česká republika v podání
ať to byla vláda Sobotky, ať to byla vláda toho před ním, ne, jak se jmenoval, Topolánka, Babiše, no, o Fialově ani nemluvím, nedefinovala, a vy to tam máte správně uvedeno, národní zájmy, to znamená směřování státu, směřování národa. No jasně, to určitě jo, to je taková práce, já nechci o tom moc mluvit, že zas na tohle opravdu nejsem specialista, ale tohle to jednak Honza Skalický a jednak pan Koller, že jo, tak to jsou takový ti dva, kteří toto zdůrazňují, jo, tyhle ty body, takže to je potom otázka na ně, na to nemáme asi moc času, ale je to tak, prostě my jsme potlačili národní zájmy v zájmu evropanství a ono se ukázalo, že to evropanství v praxi znamená, že z nás udělali kolonii naprosto nesvéprávnou a když teda jsme se bavili na Slovensku teď nedávno, jo, tak jsme se shodli, že by bylo dobré, kdybychom udělali studii přínosů a negativ členství v Evropské unii, protože mně to vyšlo, že na nevýhoda pro nás, že přicházíme o 500 miliard korun ročně. Jo? A to beru v úvahy, že dejme tomu 90 miliard dotací dostaneme z Evropské, 40 odvedem, 50 plus, ale když vemu všechno to další, tak vlastně nás to stojí 500 miliard za rok. Tak potom máme být takové organizaci, když tedy se na nás řídí a další nesmyslné zákazy a příkazy a omezení. To vůbec nemá smysl. Je celkem jasné, že ta Evropská unie se rozpadne, protože ty protesty potom budou v řadě států. Jo? Takže ta ochrana zájmu a všechno tohle, jako to skutečně taky znamená, že bychom si měli definovat naše národní zájmy. Jo? Tam jsme úplně na začátku, teda, jo, z naší strany. To asi musí tihleti naši odborníci nějak blíže specifikovat. Právě Karel Janko tady u mě v pořadu to tady analyzoval docela podrobně a došel k názoru, že odchází z naší republiky neoprávněně 800 miliard korun ročně. No, oni říkají oficiálně 500, ale ve skutečnosti 800. No, ano, takhle to tady slyšel, se dokazoval. Já jsem si spočítal těch 500, abych neuváděl příliš mnoho, jo, protože různýma, tak vemte si všechny tyhle ty, teďka, když bude to zdanění těch velkých ziskových firm, co oni udělají? Udělají všelijaké smlouvy o servisu, o poradenství, o technické pomoci, ano. Nákupy čehosi, co bude stokrát předražený. Nikdo je nebude kontrolovat a bez daní to půjde do ciziny. Takže stát, kdyby si myslel, že něco vybere, tak nevybere. A to je právě to, z čeho je podezřívám, že místo, aby to ty ceny elektřiny zastropovaly na těch 100 eurech a pak už tyhle švindly nejsou možné, tak to dají na těch 240, pak jim ještě doplatí cenu na burze, ty stovky miliard, pak ten ČES bude mít teoreticky 200 miliard zisku, tak na něj uvalejí dvě zdaně, ale ty peníze někde zmizejí. Ano, jako obvykle. A prostě budeme mít 50, jo. Takže tato metodika vlády je prostě nepřijatelná. No. To je další z těch bodů, co chceme teda jak si taky řešit. Další skvělý bod, který tady už třeba SPD prosazuje řadu let, už od doby Úsvitu to prosazuje Okamura, tak tam máte uvedeno, že je nutné zakázat působnost zahraničních neziskových organizací, které se vměšují do vnitřních věcí České republiky a narušují suverenitu České republiky, a je také nutné prověřit činnost a vymezit jasná pravidla pro české nevládní organizace, zejména ty, které promáhají migrantům bez práva na azyl. Tohle to má prosazuje SPD už strašně dlouho a navíc na letošní rok byla Babišovou vládou vyčleněna částka na nevládní neziskové organizace 15 miliard korun. Tato vláda z 15 miliard to zvýšila na 35 miliard na příští rok. A to no, budeme tak vidíme. A k čemu nám jsou ty neziskovky? No právě škoděj České republice, jo. No, škoděj a nulový přínos. Ano, nulový přínos. Neziskový, žádný daně, utrácí peníze, že jo, práva žen v armě a já nevím, co jsem slyšel, že jo, tak prostě takovéhle věci, no tak to opravdu teda. Vemte si jenom takový příklad, tady máme neziskovku začleňování migrantů do české společnosti, mám na mysli afrických a arabských,
migrantů, tam je pan Ruml, v čele Jan Ruml. Tato neziskovka má asi 5 lidí a má roční dotace 10 milionů korun, přičemž za loňský rok vydala na křídovém papíře asi za necelých 200 tisíc nějaký bilten a jinak všechny ostatní peníze jsou na mzdy a náklady. No to je skvělý, to je kšeft. No ano, přesně tak. To je jenom... Nejde, že to je dobrý kšeft. No. Přesně tak a takových organizací je moc. No, tak. Takže my jsme se snažili to rozšířit na všechny možné oblasti, kde se nám zná, že v této krizové situaci se zbytečně vynakládají peníze a ještě navíc jsme s tím postihováni, znevýhodňováni, ničeni tou činností takovýchto organizací. Takže to tam máme taky. Ano, a máte tam taky, že je nezbytné zajistit kvalitní ochranu státních hranic České republiky a zakázat nelegální migraci. A no, je nutné narovnat státní imigrační politiku. To je to, o čem se hovoří ve sněmovně z úst poslanců SPD taky strašně dlouho, jo? No, já myslím, že v tomhle to SPD v těchto bodech dlouhodobě působí velmi dobře, to určitě. Nechcem se jim do toho moc plést, ale máme tam... Ne, to je správně. Pane Štěpáne, je to dobře, že se to neobjeví jenom z úst poslanců SPD, no, ale jasný. I z někoho jiného a jasný. Z odborných hledisek. No a poslední bod, a ten je velmi důležitý, a to je, že musí stát převzít kontrolu nad svými vojenskými jednotkami a vzdušným prostorem České republiky. Protože já vím, a tady jsme o tom hovořili na Svobodném rádiu, že za působení ministra obrany Stropnického se nejvýkonnější jednotka, v podstatě polovina české armády, předala pod velení Bundeswehru. Takže polovinu českých, tedy myslím bojových jednotek, ne těch šíbrů, co se tam přiživo, tak velí Bundeswehr. No, a navíc, teď jsem slyšel debatu, nebo četl jsem debatu o tom, že tam nějaký voják tvrdil, že není vyloučeno, že vznikne válečný stav a paní Černochová už prohlásila, že počítají se až 400 vojáky, tedy lidmi podléhající branné povinnosti, k narukování. Jo? A navíc, že není vyloučeno, že ten válečný vztah vznikne s Ruskou federací, kdyby Česká republika byla cílem útoků. Tohle to bylo na Seznam zprávách. To znamená největší žumpě, která tady lže a všechno. Ale když už tam tohle napsali, nemáte strach spolu s vašimi odborníky, máte tam Martina Kollera, ten to bude vědět, tak že v podstatě je tady klasický příklad toho, když stát se ekonomicky hroutí, jde do války. No, tak může, jako bych řekl, že to, že jdeme do války, že asi nebude v tom ta ekonomika u nás, protože když padáme na ústa, tak jako ano, někdo může říct, ano, nebudeme řešit ekonomiku, půjdeme do války a oni všichni zapomenou, co se tady děje v ekonomice. Asi jedině toto, ale jinak přeci ty státy, když toto nastalo, tak byly agresivní, protože chtěli získat nějaké výhody, dobývání jiných území, bohatství, já nevím co všechno, aby se zvedli, ale to náš případ není. My teda není nám jasno, proč bychom do té války třeba rusko-ukrajinské chodili, jak říkají ty naši obchodníci, teda ty naši odborníci, to není naše válka, že jo. Takže proč, no? Takže bychom se měli držet jako to Švýcarsko, které vypsalo sankce proti Ukrajině, jo, jak jim začal docházet ruský plyn, tak najednou zjistili a neměli by ani kubík v těch svých městech tam pod horama. No, tak zjistili, že vlastně musí vypsat sankce proti Ukrajině, už plyn má i ruský. No, tak to vidíme jenom, ale to jen tak pro legraci, ale prostě je to tak, no. To ale skutečně... teď tady mám, pane Štěpáne, teď se teprve dostávám k našim posluchačům. A omlouváme se, ale ty informace byly tak důležité, že byly důležitější než diskuze. Pane Štěpáne, představte si, že jsem teďka dostal od naší posluchačky Zuzany informaci,
že Ladislav Vábel verbuje lidi proti této demonstraci na Letné. No tak to snad ne. No, to by byla ubohost. Víte, ono už se říkalo, že ten pan Vrábel s těma svýma exekucema a vším, že asi to nebude jen tak, že mu všechno prochází bez postihu a beze všeho. Jo. Takže stane se jaksi destruktivní silou, protože to, co my děláme, je ve prospěch lidí, ve prospěch průmyslu. Vlastně jsme si rozdělili role, to, co lidi chtěli. To znamená, on je ten, který organizuje pochod na Českou televizi a takovýhle věci. A my vlastně se zabýváme těma fakturama a všema těma bodama, co jsme si tady říkali. Protože toho neumí a my zase nechceme chodit na Českou televizi. Tomu jde, tomu je dobrý. Takže vlastně nemáme mezi sebou problémy. No a on vystředil zaprvé o tom nějakém placení našim demonstrací, nějaký šílený věci. Přitom by mě zajímalo, jak on to platí, ty svoje demonstrace, z jakých peněz, když tam má exekutora, který mu zabavil peníze, tak to je zvláštní. A teďka ještě tohle, tak věřím, že něco takového bude možné a pak už mě tedy opravdu zajímá, jaká je role pana Vrábela v celém tomhle procesu, jestli to tak je. Jestli verbuje proti naší demonstraci, když on si tam zval sám odborníky a ty odborníci, když viděli, jak on funguje, tak od něj odešli a přešli k nám. Jo? Tak, a my se specializujeme na ty odborné věci, ale on je tam chtěl mít a chtěl by je mít dál. A my teďka organizujeme odborníky a on jde proti nám. Já právě jsem... Nerozumím. Já taky ne. Já jsem pro tu demonstraci pana Vrábela podpořil ten pochod i tady v rádiu několikrát, protože je potřeba, aby vláda viděla smýšlení národa. Jestli je dobrá myšlenka, všechno, já přesně taky, tak. Super. A bylo mi úplně jedno, jestli má exekuce nebo nemá, to ať si vyřídí se svým svědomím. Ale to, jestli on opravdu, já to mám jenom od té naší posluchačky, teďka hovoří proti té demonstraci 26. No tak to je ubohost. Já bych řekl, to je nejlepší reklama pro nás, protože už jsem říkal na začátku, jdou po nás. Naše demonstrace neexistuje, média mají zakázáno o ní psát, ano. Aby tam lidi nevěděli, strhávají plakáty, mizej maily, kamarád mi říká, poslal jsem to na 50 adres, ty pozvánky, všechny maily zmizely. Jo? Je to docela možné, protože... To, vaslouk, vaše plakáty zmizely. Protože... Jo? Takže to jsou akce proti nám, protože my skutečně umíme, máme řešení, chceme, jo, a tady prostě někdo z toho má strach, z nás, ne z Vrábela, z nás. A snaží se nám to znemožnit za každou cenu. Takže na jednu stranu se tomu nedivím, protože, jak říkám, už mi celkem, ono těch náznaků už je víc, jako jo, z jeho strany, jo, takový to napadání nás osobně, jednoho, druhého, třetího, jo, prostě, já nevím, to je asi 10 věcí na všechny ty lidi od nás. No tak to jsou další, dneska vystřelil další dvě. A tohle je ta druhá, no. Takže musíme počítat s tím, no ty lidi si to musí rozmyslet, no, a zorientovat se, protože to neděláme kvůli sobě. Máme tady máme tady telefonát, tak stište si rádio a můžete hovořit. No, u telefonu Zuzana. Dobrý den. To, že verbuje, dobrý večer, to, že verbuje proti této demonstraci je na YouTube. Jo, tak já jsem to neviděl. Dobře, no, je děkuji. To na YouTube. A co tam, co konkrétně říkal? Aby tam lidi nechodili. Ne. No, opravdu. No, já vám věřím, no. To je, já se na to podívám na to no, YouTube. No, je to na YouTube, ano, ano. Tak jo, paní Zuzano, děkuji moc. Díky. Díky za info. Tak tohle to už je, pane Štěpáne, sprosťárna. No, tak jasně. To říkám, ty fauly proti nám jsou jako ze všech stran, jo. To, ale vemte si, co oni mají proti nám, co oni mají proti mně. Dluhy nemám, o moc nebojuju, peníze za to nechci, demonstraci
Tuto jsem na ní přispěl 26. Stejně jako naši kolegové z osobních peněz, svých. Stejně jako pan Havel ze svých peněz podnikání. To dáváme dohromady, jo? A nikde o tom nemluvíme. Až teďka, když to teda vyplavalo takhle, teda, tak jako myslím si, že činíme dost ve veřejným zájmu. No a výsledek je, všimněme si, když to vememe i od toho 19. století dál, když jsem si studoval tu historii, to bylo vždycky tak. Jak byl někdo pro český, jak byl pro národní, okamžitě šel do vězení, dokonce i popravy, vězení, všelijaký šílený věci vůči ním, když se člověk podívá i na to počínaje Havlíček, Borovský, Božena, Němcová v tom 19. století a tak dále. Ty lidi se nedožili ani 40 let, jo? Byli pronásledováni, psychický stresy, jo. No tak my zažíváme to samý v podstatě, jo, menším samozřejmě, jo, ale prostě útočí na nás ze všech stran. No a my zkrátka pokračujeme dál, protože jako věříme v pravdu a v to, že to je správná věc, no tak jedeme dál, no tak co s tím máme dělat, když mohli jsme to čekat, že nic jiného na nás nevymyslí než tohle. Pane, musíme se s tím smířit. No. Pane Štěpáne, tady mám docela zajímavý dotaz. Dobrý večer, pánové, co bude potřeba udělat, když vláda na vaše argumenty odborníků nebude reagovat a ani se s vámi nebude chtít bavit? No to je to, co jsem říkal už tady během toho, ty tři opatření. My prostě říkáme jediný, čeho se politici bojí, tak jsou lidi na náměstích, na Letní. Protože ten dáv je smet, stejně jako před 33 lety byl ten milion v roce 89 na ulicích, a bylo to politika, ale taky špatná ekonomická situace, kdy socialistický systém skolaboval. Už nebylo v obchodech, všechno se zdražovalo a teď jsme v podobné situaci. Proto je to přesně na den, těch 33 let, po týhletý, bych řekl, veliký stávce. Jo? Takže tady jako ty nástroje, my bereme ty míru milovný a ty jsou vlastně tři. První říkáme, všechno na to máme právo. Choďte za poslancema, za senátorama, tady máte těch 20 bodů, co chceme provádět. Chceme založit 1000 regionálních buněk, center. Choďte si za těma poslancema, jeden je za vodu, jeden za zemědělství, jeden za energii, v všakých výborech. A zeptejte se jich, proč jste to takhle špatně zastropovali? Teď víte, že krachuje průmysl a že vyháníme lidi z domu. Jo? Proč jste to udělali? Tak dělejte něco. My vám říkáme, co máte dělat, přesně to tam máte, jak to udělejte. Ukažte nám, že za to bojete. A když ne, my jsme vás zvolili, vy jste naši zaměstnanci, běžte pryč. Druhá věc, běžte si na podnikatele, protože ty se taky nebrání, protože oni se bojí potom, že nedostanou od státu dotace a budou mít vysoké ceny energie. Protože jak jsem říkal, nebo možná nevím, jestli říkal, že teda vlastně ten stát má biankošek a on si může určovat ceny energie po odběrateli, jak chce. Nemusí to nějak zdůvodňovat. Takže já na bráchu 5 korun, jinej 20, jo. Takže se ty firmy bojí, ale my říkáme, přesto běžte na zaměstnavatele, udělej to jak na západě. Tam přijdou a řeknou, jo, vy chcete zavírat a pustit 50%. Tak nejdřív běžte na tu vládu, než se přesídlíte do ciziny a řekněte jim, ať ta vláda se postará, že tady máme ty nástroje. To je ten druhý, jo. Potom je ten třetí a to je, odbory ale nefungují. Pan Středula přitáhl 3000 lidí na demonstraci a není to náhoda. No tak běžte na odbory a řekněte, podívejte se, v jaký jsme situaci. Tady to máme napsané, co to bude znamenat od ledna. Nezdá se vám, že je čas na generální stávku, tak jak už tady říkají lidi a píšou nám. Ano. Tak to jsou ty tři nástroje míru milovný všechny, kterýma se chceme na nich dohodnout na té demonstraci a do konce roku je potom uplatnit. Ale masově, zase ve všech městech, všude, kde to jde, na ty poslance, senátory, odbory, na podnikatele a tak dále. Jo? Protože ty svazy podnikatelů to nefunguje. Jo, když místo předseda svazu podnikatelů je Beneš ČEZu, no tak jak to může fungovat? Ten bude proti ČEZu. No, a takhle to je udělaný. To vedení těch svazů je celkem k ničemu. Tam je pan Špicar jedinej takovej bojovnej, že mu jde o věc, ale kdo další?
No, nedivte se, pane Štěpáne, když pan šéf odboru Sedula je členem Aspen Institutu. No, jistě, no. Takže co o něj můžeme čekat? Jedna parta, no. Přesně tak. Takže vážení, říkejte to všem známým, kolegům, kamarádům, ať 26. o 14 hodin přijedou na Letnou, kde by mělo být co nejvíc lidí, ať to pan Rakušan ze svých oken vidí, a tam dejte spolu s odborníky najevo svou nelibost nad konáním této vlády. Pro já vás o to prosím a žádám, a stejně tak, jako jsem podpořil demonstraci pana Vrábela, tak zrovna tak a ještě víc, když jsem se dověděl ty skutečnosti, apeluju na to, aby tam bylo co nejvíce lidí a podpořili jste obrovně záslužnou práci odborníků. Pane Štěpáne, máte závěrečné slovo, prosím. No, já jenom bych chtěl říct, že jsme rádi, že vás máme. A samozřejmě vaše posluchače už po několikátý, že jo, když tady byly ty dotazy minulé, tak to bylo jako příjemné, že byly k věci. Donutili člověka přemýšlet, vymýšlet, reagovat, bylo to k věci, tak to bylo prýma. Tak doufám, že se vám bude dařit a že i tu demonstraci nebo manifestaci 26. zvládneme takovým způsobem, abychom tu vládu mohli dotlačit někam nebo ji vyměnit. No a já po té demonstraci, tak za nějaký čas, až to zpracujete, tak bych si dovolil zavolat a že bychom ji zhodnotili spolu. Jasně, rád. Takže přeju vám, ať se vám demonstrace nebo manifestace vydaří. Přeju vám, aby tam bylo lepší počasí než před 33 lety. Já jsem tam byl a strašně jsem mrznul, protože to bylo tehdy 10 pod nulou, foukal studený vítr a sněžilo. Jasně. Jo, a tak teď má být plus 8, ale jen aby nepršelo. No právě, ale tehdy to tam bylo, já tam byl v Bratově, byly dvě, sobota, neděle. Tak já jsem nám tam bude pršet štěstí. Co? Tak bude pršet štěstí, ale hlavně, že nebude ten mráz. Takže díky za váš čas, pane Štěpáne, ať se vám demonstrace nebo manifestace vydaří, no a já se potom zase ozvu, ano? Tak prýma. Naschranou. Naschranou, dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to byl dnešní host, skvělý pan Vladimír Štěpán. A zítra tady bude další skvělý host, a to profesor, politolog Oskar Krejčí. Jak jistě víte, tak když tady byl u mě naposledy, tak nám blbnul internet, že se to nedalo poslouchat a museli jsme to zrušit. A tak se ten pořad uděláme znovu, bude tady zítra od 19 hodin. A bude nám vysvětlovat tu současnou geopolitiku světa s jistým nebezpečím vzniku té války a vůbec. Zkrátka geopolitika světa, pořad, který jsme nemohli odvysílat kvůli technickým závadám u providera, u vysílatele, provozovatele internetu u nás, tak bude zítra o 19 hodin. Já jsem přesvědčen, že se vám bude ten příští pořad taky líbit. Ode mě je to všechno, přeji vám krásnou, dobrou, klidnou noc a co nejvíc lidí, těch, kteří to fyzicky zvládnou samozřejmě, na Letnou 26. od 14 hodin.